Tak jo. No takže, když to začalo přicházet, tak to bylo docela zmatený, ty příkazy těch ministerstev. Jeden den jsme mohli mít otevřeno jenom do 8, druhý den už to bylo všechno jinak. Třetí den už to bylo asi všechno jinak, čtvrtý den už jsme museli zavřít úplně. Rozhodl jsem se, mohli jsme teda mít pořád okýnko nějakým způsobem, jenže my jsme se rozhodli teda, že zkusíme rozvozy, protože lidi stejně neměli oficiálně vycházet nikam jinam než do práce a zpátky, jsme si říkali, že to úplně nebude rentabilní mít okýnko, takže jsme dělali rozvozy. Ty jsme se taky trošku pojali po svým, kamarád pracuje s kůží, tak jsem si u něj nechal ušít tady tematickou masku. Někdo to pochopil, někdo měl trošku rozporuplné reakce na to, nicméně nás to bavilo aspoň. Rozvozy nějak šly, potom se to postupně začalo rozvolňovat, tak jsme otevřeli to okýnko, rozvozy šly pomalu stranou a co se týče lidí, jak chodili, tak musím říct, že docela mě překvapilo, že i chodili. Ty rozvozy byly takový rozporuplný, to bylo v tom úplném začátku, kdy se asi opravdu někteří jako báli lidi hodně, nevěděli, jak to funguje, trošku se i vlastně zjišťovali, jak fungují i ty hospody. Pak se otevřelo to okýnko a lidi začali docela chodit nějakým způsobem, že by se nás to dotklo finančně, tak to samozřejmě jako dotklo do určitý míry, protože ty výdělky tady nebyly zdaleka takový, nemohli jsme si dovolit prostě zaměstnat brigádnice, který normálně máme, takže jsme to jeli vlastně své pomocí hodně, no vlastně jedině své pomocí a no prostě ne, ale neuvažovali jsme o tom, že bychom zavřeli, to jako ne. Teďka nás dohání trošku jiná věc z druhé strany, a to, že pivovary taky nevěděli, jak na tom budou. A mě teďka minulý týden mi došlo pivo a já jsem tady okolo Plzně nebyl schopný sehnat jediný sud piva, takže já jsem prostě vzal auto a objížděl jsem pivovary. Do Prahy jsem jel a prostě po republice, abych si tady nakoupil sudy piva, abych měl vůbec co točit. Takže... Máte i Prazdroj, ale? Jo, Prazdroj měl samozřejmě, ale šlo o ty mini pivovary, který často teda nevěděli, jak to bude, takže omezovali ty výroby nebo to úplně rušili a pak, když už se to začalo rozvolňovat, tak to šlo najednou rychle. Ta vláda na jeden týden tvrdí, že prostě 2 roky se nedostaneme za hranice a že všichni budou nosit roušku do konce života a o 3 dny později je to, že můžete otevřít a nějakým způsobem, je to takový zmatený prostě, no. My jsme ještě nedosáhli teda na ani jednu z těch vládních podpor, protože prostě nejsem živnostník jako hlavní, živnost není moje hlavní práce, takže jsem na to nedosáhl, takže tam to bylo trošku blbý finančně. Naštěstí nám teda tady trošku ulevili z nájmu, to bylo na naší osobní domluvě, takže tak, nevím, jestli ještě něco bylo.